Máme tady šéfa Masek, ano, taky jak jsme se ptali všech, prostě co bylo nejtěžší, tak vás se zeptáme, co bylo úplně jako středně těžké, co prostě, vy jste takovou přišel a řekte si, tohle je skoro hotový pro mě. Ano, ano, takže to líčení, co bylo, tak bylo zhruba tak na 15 minut, nicméně kritických byly poslední 3 dny natáčení, takže my jsme to měli plný zuby, ale dokončili jsme to. Vidíte, to je první upřímný člověk, který prostě řekl, že byl unavený. Jo, protože všichni jakoby říkají, že prostě to byli bylo v pohodě. Byli jsme unavení, ale dávali jsme do toho všechno. Ale tak, ještě jednou. Byli jsme unavení, ale dávali jsme do toho všechno. Tak to střihneme, to tam dáme, to dáme po reklamě normálně rovnou. No, no, to je docela pozitivní. Já si myslím, že team building dobrý, všichni v pohodě, ale nám furt chybí ještě pan režisér. A my si počkáme na pana režiséra tady na schodišti. Klidně 15 hodin, my jsme zvyklí samozřejmě čekat na natáčení. Ano, když tak, už jde. Ano, kameraman, tak to je režisér filmu Poslední odměna, Ladislav Plecík, nám se opravdu poštěstilo zachytit tady přímo na premiéře vánoční a vidíme, že je celý vyřízený, prostě musel odpovídat faninkám, podepisovat se, ale nyní nám řekne, co na tom filmu pro vás bylo úplně easy, jakože jste si říkal, prostě tohle bych tady se nemyslel stál z postele. Zřejmě to byl smích, ano, byl to smích. To musím říct originální otázka, to jsem ještě od někoho nedostal. My jsme originální televize. Úplně easy pro mě třeba bylo dělat hudbu. To jsem neudělal ani jednu notu a ta hudba je jako super. To bylo hodně lehký, no. Tak ještě se zeptáme, protože Láďa je vlastně jakoby hlavní tvář toho filmu, jo, jste si všimli, určitě. Tak bychom se ještě chtěli zeptat, kolik jakoby těch faninek už vám napsalo? Jako dneska? Dneska, no, budeme stačit dnešek asi, budeme závidět. Dneska dvě faninky. No. Vidíte, je to velmi skromný člověk prostě, ale my víme, že jich bylo 2000. Tak. To je televize? Ano, a teďka budeme mít živý vstup. Toto je televize Kaz. Kaz. Televize Kaz. Televize Kaz. Tak. Kanální zpravodajství. Teď my vám dáme jakoby kanální zpravodajství a my vám dáme jakoby prostor. Můžete říct úplně cokoliv chcete. No, je to úplně jedno prostě. Tam hoďte tam do placu klidně. Klidně historku úplně z jiného natáčení, to je úplně jedno. Tak my moc děkujeme sponzorům, kteří se na filmu zítra podíleli. To je mimochodem taky jejich film, takže to je úplně v pořádku. Moc děkuju panu Pleci týmu, že mě obsadil, protože jsem se dost špatně učil a nikdy jsem nevěřil tomu, že mi pan Pleci tý zatelefonuje, až když jsem složil kauci, kterou budu splácet ještě asi 550 let, tak mi konečně dal nabídku. Takže děkuju za odstranění mikrofonu. Jako asistent režie, vy jste tady teď měl zorganizovat nějaký útvar. Jo, ale já nevím, kam jdeme. Takže... Ne, útvar lidí takhle, že se všichni slupnou a uděláme si pěkně záběr a uděláme si fotografii tady na tom červeném koberci s tím nápisem Lucerna. A máme nějaký tlampač, abych mohl zavolat? No, ne, zařvi. Chtěl bych, aby tam byl vidět nápis Lucerna, my všichni. Malá Godzilla. Ty schody a ten plakát. Tak kameraman to jistě slyšel, tak to se samozřejmě zařídí. A nyní bych poprosil úplně všechny, že si prý tady uděláme takový jakoby hezký zátiší ze stromy v Lucerně. Tak, já vás poprosím všechny, promiň, že ti do toho zvu, ale prostě jinak to nejde. Abyste se tady takhle seskupili na schodišti kolem Ladislava Plecitého a Jarka Hillebranta. Ano, děkuji za asistenci. Pojď přede mě. Bylo nás víc, ale je nás stále dost, takže nyní vidíte tady celý štáb, ne, to není celý štáb, skoro celý štáb. A teď si všichni sundají kaloty. 3, 2, 1. Ano, ale máme tady... Ale my z toho uděláme fotku, uděláme z toho 3 fotky. Yeah.
Jak se cítíte, Láďo, když vás takhle fotí? Ale a to fakt funguje, ten mikrofon s tou kamerou. Samozřejmě. Pak to nahrává, jo. Já se cítím výborně, když mě někdo fotí, že? To mám moc rád. Ne, on tě nefotí, oni tě točí. To nemám rád, červený světílko a to je kamera. A to je asi jakože pohyb, normálně jakože... Ano, bylo nám chtěl udělat tady tento rozhovor s těmito profesionály, které uvidíme příští rok v kině Lucerna s celovečerním filmem a uvidíme ještě, co to bude. To nám prozradí v příštím vstupu, který bude na afterparty. Jdeme do prdele.